Takže tady se nachází naše hasičská zbrojnice, kde máme naše dobrovolné hasiče. Naší ulicí usmívám se na všechny. A právě tady máme jedno z dalších ubytování u nás v Kardašově Řečici. A buď hned sklopí zrak, nebo mě nazvou tak, že si význam musím pak. Právě teď se blížíme k naší tupě, kde se dělají pastelky. A než tam dojdeme, tak bych vám ráda řekla, že se tady od nás dá jet ještě třeba na kolech na Cykar, který je vzdálený asi 3 nebo 4 kilometry od nás. A je to tam strašně hezký, takže peckavej let, takže když sem pojedete dětská, rozhodně na Cykar. Ve slovnících vyhledat v naší ulici na sebe lidi řvou, hádaj se o všechno, o co jen můžou, a když kolo. Právě teď vás všechny vítám u naší tuškárny, kde se tady vyrábí vlastně obyčejné tušky a pastelky. Je to nejvíc typická věc pro naše městečko a jelikož jsem se ptala mamky, co vám mám dovízt, že jsem byla úplně strašně slová, že nevím, co vám mám dovízt, tak vám dovezu tušky i pastelky, takže se máte na co těšit. Mních, pak projdu z vesela, oni si ťukaj na čela. On se zbláznil docela, ten kluk mimo je jen vůbec není jako my, no a jsem za to rád. Když si jen tak jdu naší ulicí, všichni myslej, že je svou dobrou náladou proudit chci přes okna svých aut, zatmavený do černa, už dávno nevidí, jak je tahle ulice. Touhle trasou bychom se dostali k zřícenině Řečického hradu, ale bohužel, jelikož je to trasa hodně dlouhá a já zrovna nemám tolik času na to tam jít, tak prostě až přijdete někdy na vejlet sem za mnou do Řečice, tak vás tam určitě strašně ráda vezmu. Je to asi tak 3 kilometry odsaď, 3 kilometry zpátky, takže 6kilometrová procházka, proč ne? A ještě mi teď bratr dodal, že tam vzadu u té zříceniny je nějaká geokeška, ale já absolutně nevím, co to je, třeba vy to vědět budete. Tady přímo před námi, jak vidíte tady tu zeď a okolo samý stromky, tak to je náš starý hřbitov, kterému se říká Starák. A po pravé straně, tady jak začíná ten nový plot, sloupy, tak to je náš normální hřbitov, to je současný hřbitov, na který současně všichni chodíme uctívat památku zesnulých. Ulice nádherná, v naší ulici se lidi pomlouvaj, udělaj co. Právě touto cestou přicházíme k naší malé řečické poště a našemu velkému kulturnímu domu, který je oranžový, po pravé straně, už ho možná vidíte, já ho vidím. A tady se prosím pěkně odehrávají například burzy, prodejní burzy, ale i různé akce. Máme tady vlastně ochotnické divadlo, takže normálně kolikrát tam divadelníci zahrajou divadlo. Jsou tam různé plesy, hasičský ples, rybářský ples, myslivecký ples, no zkrátka plesy a tady máme naší poštu. A jinak ještě vlastně v tom našem kulturáčku sídlí teďko nově naše městská knihovna. Takže i Řečice má městskou knihovnu. Jen když kej z toho mají a když uvidí, že zaskráčím z vesela. A právě teď se nacházíme tady u takového odlehlého našeho fitness koutku. Opět si ťukaj na čela, la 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 la, la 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 la. A tady se právě nacházíme za kulturním domem, tady je vstup do kulturního domu a tady máme zachovalou sochu. On se zbláznil docela, la, ten kluk mimo je jen vůbec není jako my, no a
právě naše hlavní silnice. A my se teď vydáme směrem dolů. Vůbec není jako my, no a jsem za to rád. On se zbláznil docela. A tady se nacházíme na Malé Stránce. Tady máme náš pomník, kde dáváme věnce. A tady můžete vidět, jak čouhá už věžička našeho kostela, ke kterému se za chvíli taky dostaneme, ale prvně vám ukážu dům Boleslava Jablonského, naší cukrárnu, neboli cukrárnu mojí mamky, která je skoro přímo před náma, a samozřejmě taky nějaké ubytování. Tak a tady můžeme vidět jeden z nejstarších domů v Kardašově Řečici, rodný dům Boleslava Jablonského, což byl básník. Dnes tam normálně žijí občané. Nyní se nacházíme za chviličku, už tam budeme, u Mlýnského kola, neboli u zadní strany domu, rodného domu Boleslava Jablonského, což byl básník. A tady máme naše Mlýnské kolo. Tohle kolo je další řečickou zajímavostí, takže určitě byste se mohli na něj přijet taky podívat. Od Mlýnského kola se přesuneme k našemu malému rybníčku. Celkem tady v Řečici máme 3 rybníky. A tady ten je nejmenší a jmenuje se Kuchyňka. To proto, že tamhle, přesně tamhle, jak ukazuju, vidíte náš řečický zámeček. A Kuchyňka se mu říká proto, protože tady v tom rybníčku se zabíjeli kapři do zámecké kuchyně. Jinak v zámečku, který vidíte právě za naším rybníčkem Kuchyňka, sídlí momentálně školské sestry, takže řekli bychom jeptišky, které se starají o staré a nemohoucí lidi. Dále se půjdeme podívat na to ubytování a poté vás vezmu k našemu kostelu svatého Jana Křtitele. Právě teď přicházíme k našemu penzionu u Křenku, který vřele doporučuji pro vaše ubytování, a hned vedle vidíte, že se nachází železářství. Taky nesmím zapomenout zmínit, že i malé městečko, jako je naše Řečice, má elektro, které vlastní pan kovář, takže... A nyní několik základních informací o Řečici. Řečice má 48 km čtverečních i spolu s okolními vesnicemi a má cca 3000 obyvatel. Není to moc, ale už jsme město, nejsme vesnice. Ten kluk mimo je vůbec. Tak a právě teď stojíme před naší řečickou cukrárnou, neboli před cukrárnou mojí mamky, takže až s paní učitelkou Skleničkovou pojedete na sportáku na kola na Červenou Hotu, vemte to přes Řečici a zastavte se u nás v cukrárně, dostanete zmrzku gratis. A tady je i naše jednota KOP, kostel, základní škola, 1. stupeň základní školy, hostinec u Nekutů. A právě teď jsme před naším řečickým kostelem svatého Jana Křtitele. Kostel byl postavený v roce 1380, avšak věžička se k němu přistavila až v roce 1614. Tady můžete vidět 1. stupeň naší základní školy a za ní je budova 2. stupně základní školy. A vchod do našeho kostela. Není jako my, no a jsem za to rád. On se zbláznil docela. Tady, tamhle ta budova, tak to je naše školní družina pro děcka. Ten kluk mimo je vůbec není jako my, no a jsem za to rád. Když je to, tak jdu. A náš kostel ze zadní strany. Teď přicházíme zase k našemu rybníčku Kuchyňka, o kterém už jsem hovořila. Ale jde mi o to, abych vám ukázala náš zámeček, řečický zámeček, trošičku zblízka, takže za chvíli jsme u zámečku. Právě přicházíme k našemu řečickému zámečku, jak už jsem říkala, žijí zde školské sestry neboli jeptišky, já nepůjdu moc blízko, ale abyste si tak pro představu představili, je tady takhle jako schovaný, abyste prostě viděli náš krásný řečický zámeček. Trošičku
zblízka. Já znám všechny nádherný místa. Právě teď kráčíme směrem zpátky na nádraží, kam jste vlastně jakoby přijeli. Ale tady za rybníkem Kuchyňka si můžete všimnout, máme ještě rybářské sádky. Takže rozhodně neváhejte a přijďte si sem na Vánoce pro kapra. Kapry tady máme dobrý, šupinatý, dokonce i v zámecký kuchyni je chtěli. Můžeš být jistá tím, že ač mě z těch míst lákají sta, domů se zas vrátím. Taj Mahal, New York City. Jdeme cestou od našeho vlakového nádraží zpátky směrem k naší základní škole. Jinak v tady té žluté budově je umístěna večerka u Vietnamců. Chrámy, mešity, přes všechny různý, krásný pocity, nejlíp je tam, nejlíp. Tady sídlí naši další Vietnamci, noví Vietnamci, takže ano, je to tady samý Vietnamec. No a konečně se dostáváme k té nejhlavnější části. Jinak po pravé straně můžete vidět ještě náš kop, teda kop, flop, kop už jste viděli naproti základní škole. Za chvíli se dostaneme na naše krásné náměstí, autobusovou zastávku, no a tím náš výlet končí. Tohle je naše krásná autobusová zastávka. A jinak tohle je naše náměstí. Líp je tam, tam, kde jsi ty. Projel jsem láskou celý svět. Přímo před námi vidíte takovou sochu, vysokou sochu, doufám, že ji aspoň vidíte. Já to pevně doufám, určitě vidíte i naši Majku, ale ta socha je prosím pěkně toho pana Boleslava Jablonského, který se narodil tady v Kardošové Řečici a byl to básník. Krážem tam a zpět, všechny kouty, co až teď mapujou, ty znám už nazpaměť. Omámil mě šarm Paříže, chuť housenky a laníže, sranda je, že Právě tady ten pán, co nás dá do toho auta, je můj taťka. Čau, tati! Použiju tě do videa do školy! Tati, zamávej! A právě teď přicházíme ke mně domů. A jinak tady to, co se předělává, je naše radnice. Jinak, co bych vám ještě řekla, no je tady spousta míst, kam se dá jet, které jsou kousek od Řečice, takže rozhodně neváhejte a aspoň sem na pár dní v létě zajeďte, protože musíte třeba na takový metal, kde je fakt nádherně, je tam splav a je to tam úplně úžasný. A tady jsou mý dveře, takže já se loučím a doufám, že jste si moji prohlídku naší Řečicí užili. Milovi věže zvracel a šel na noc za mříže. Já znám všechny nádherný místa, ty si však můžeš být jistá tím, že ač mě z těch míst lákají sta, domů se zas vrátím. Taj Mahal, New York City, domy, chrámy, mešity, přes všechny různý, krásný pocity, nejlíp je tam, tam, kde jsi ty. Poznal jsem kouzlo islámu, čet originál Koránu, sehnal jsem porno z vily, z tý, co v ní zastřelili u sámu. Pak na safari v Africe jsem viděl pářit se opice. Víš, že ani cesta z Keni do Konga není zrytá jak naše dálnice. Já znám všechny nádherný místa, ty si však můžeš být jistá tím, že ač mě z těch míst lákají sta, domů se zas vrátím. Taj Mahal, New York City, domy, chrámy, mešity, přes všechny různý, krásný pocity,
tam.